Takže teď ono už to jde. A nebo počkej. Nějaká taktika. Potom můžeš brát rukama, nohama, vším. Takže půjdeš sám plazy. No jasně. Jo, takhle, to Dominik nedělal, co? Tak jo. A teď se mám rychle rozeběhnout. Jo. Tak jo. A okolo už je tráva, bacha. No už je to, co? Jo. To těžký. Ale dotkla se z toho. Dotkla jsem se. Dominiku, já se ti to posunula. Tak jo, tak ještě jednou, jo. Tak jo. Tak to nejde. Musíš zabrat co nejvíc. Ještě víc, jo. No. Když tam pak musím chytit nějaký trávy a takhle se potom sunout. To je fakt těžký, to úplně srpne. Stůj, v klidu. Ona pozná tu divokou krev v tobě. Promiň. Tak, a trošku víc zapředu si prosím posuň, jestli můžeš. Máš mou druhou nohu vetvenu? Sivo, neskláněj se, to už je to tam nezmizí. Postav se vedle ségry. Postav, ne, podívejte se na mě obě dvě, prosím. Ale jo. Tak si tady jsou, hej. Koňu. Tak se taky rozeběhni až od toho sloupu, jak Vicky. Na karabinu zadu. Jo, dobrý. Ty se nedáš? Myslíš, to nedá. Ale už si to posunul pěkně. Očekává spolupráce a když spadnete, tak se vracíte na výchozí pozici. 1 za Edu. 2 za Sáru. 3 4 5 Počkej, teď mě tlačíte úplně. No, nevyslíkejte jí, ale hele. A potom... Vyráčíte, manželko. Vyráčíte. Jsi poslední Dana. Hej. Tak teď nemáš
ty ruku, ale. Já ji nepotřebuji, já nepřelejzám. Takže minus nám bude. Sejde nevyšlo tak nechci. Vidíš, jak ty sloupky? Ještě na kubik, no. Vidíš, jak ty sloupky? Hezky. Mám fakt složit. Jenom tu ještě dám zadní. Jako takhle. Jak? Prostě se jakoby slezeš, že jo? A mě skákej hřebíka. Nechápu. Hlavně nedávejte ruce. Takže mám takhle skočit. Jo, prostě rozběhni se a skočit. Šipku. No jasně, Pane bože, to nejde. stačí raz asi. No je to stejně, že jo, ale... Hele jo. Tak jo. A startujte to někdo. 3, 4, 8, 9 teď. Ještě jenom prosím. 3, 4, 8, 9 teď. Počkej, co mám dělat? No teď se A ty mám vylíst. No jasně. Já jsem fakt myslel, že budeme skákat dolů. Jak mi dole, až nás napadne, jak bylo nahoru. Já bych se do toho sedláka do sedáka pustila, ale já bych zvedla taky nohy, jakoby, že bych se chytla těch těch. Co prosím? Jo, aby se nestalo, že tady spadneš třeba zadkem. Aby se nestalo, že si spadneš zadkem právě tady na ten kořen, víš? Co dělám? Protože chceš. Třeba. Nebude tady nízko, že ne? Jako na Možná tak 2 metry nad váma. Tak ještě jak je to? Když tak si skočíte. Jo. Ne, to já nikdy řeknu. Ondro, zvedni nohy. Jo! To by moji rodiče dostali hodně peněz. Zvládnete to. Tak hopni. Klapka. Klapka. Tak jo, to je hopni. Ty nemáš jako helmu. Bacha na to. K čemu to je? Jestli máš nějaký koutek. Co mám to pozovala? Tak, pokud tady ještě nějaká elfka chce být, tak tady mám. Pro slečny, pardon. Tak já se to vidíme sem. Modrý šaty. Tady červený šaty. Tady mám bekový. Čau. Tady není tady nějaký další znač. Tady mám kožušek. A jestli tady není opravdu kožušek. Počkej, co tady položím někam. S čím? Co tam ještě zbylo, já nevím. Já to za chvilku ještě přijdu, ještě to mám pár věcí. Jo. Chcete někdo nůž? Není možný, říkání se vážně. Mám to pořádně, nahoru. Tak, máte možnost. Jo, a dáme teďka chodíš. Nahoru, aha, máme tohle dobere, jde nahoru ruka, horní ruka, máme. A nemáš možnost na to jít umaru nebo na. Jo? Tak, můžem?
A jak to mám jako Tak a lambu. Přeručku si trošku veš. A lambu. Tak dober a lambu. A co Tak teď? ruku dál odsud. Ještě dober a lambu. Neručku potom vždycky to musíš hodit. Ne, povolte se. A přihodit ruku až ke kybílíku. Až ke kybílíku. Tak, tady. No, Vždycky kybílík. já A nemůžu zlom to jít a zlom to dober, hodně rychle, dober. Rychle dober. Hodně si kolik tam máš lan. No, tak. Kolik lana jsi tam měla, jo? Ale jako vypadám spíš, no. Jako vypadám do zádu. Vypadá, že ti držím. A dobírej, jo? Rychlej pojď nahoru, zlomím dolů. Zlomím dolů. No, ono, když to děláš, tak to je jak kdybys pumpovala, prostě. To je ono. Ty máte rychlost, ne? Jo. Tak. Dober si víc a pak přehoď ruku ke kybík, jo? A teď tam jdeš. Tak, rychle, jo. A neruškuj potom, když to máš nahoře, neruškuj potom, protože kdyby ti to vyjelo z ruky, tak ti to spálí kompletně ruce. No, ono to se bolí. No, já vím. Zlom si to klidně trošku víc, jo? Počkej, to je moc si já nestílej tahat. Tak, a dlouhý zátah zlomím. Nahoře se vidíte, nahoře. A ještě. Já sedím. Držím tě, tahám tě nahoru. Ruce dát od kybíku, jo? Tak. Jo, teď máš dobře. Tak, hezky. Tak, paráda, teď nohy přihojte prosím na jednu stranu. Ještě.